Takže přátelé, já vás zdravím, jsem momentálně v Havlíčkově Brodě, v Dolní ulici, v krámku u Kačky. Když budete mít někdy cestu do Havlíčkova Brodu, tak nezapomeňte, že v Dolní ulici je krásný krámeček, který obhospodařuje kamarádka Kačka. Momentálně tady se mnou sedí, tady naproti. Když se vám bude chtět ukázat, ukáže. Kejve hlavou, že ne. Já jsem si sebou vzal kartičky od Markétky, Kačka si vytáhla jednu a přesně na ní seděla, takže já vám tady teď vytáhnu tři poselství, které vám předám. Ty poselství se k vám dostanou až někdy odpoledne, až já to video zpracuju. Takže první poselství, když věříš ve svou sílu, ve splnění svého záměru, věř, že nalezneš klíč k možnostem, jak vše uskutečnit. Nevím, co bych tomu dodal. Ale všechny tyhle poselství přesně sedějí. Však to znáte. Druhá kartička. Přišel čas nechat odejít to, co ti již nepřináší žádný užitek. Přestaň živit, co má zemřít a hleď dopředu. Taky naprosto jasný. Třetí kartička. Pokud se ti něco opakovaně děje, pátrej po příčině. Nepochopil si důležitou lekci. Změna je možná, pokud ji ovšem dovolíš. Takže, jak vidíte, všechny tři kartičky spolu souvisí. Tak, já vám teď předám tradičně energii a pak už si dáme na závěr návrat. Takže můžete začít nabírat. Tak, to bylo tradičně něco málo ode mě pro vás. Tak a teď už si dáme návrat domů. Díváš se za obzor, kde ptáci odlétají z dohledu. Hledáš na místech, kde už dávno to znáš. Čteš tajné otázky, když vzhůru hledíš a svoje prosby posíláš. Snad zavíráš oči a s pokorou uznáváš a slibuješ, že už víš a ptáš se do ticha, kolikrát slova říkat smíš. Neměj strach z andělů, když vedou tvé kroky. Hladí tvou duši, i když si myslíš, že jsi sám. Chtějí se svléci a půjčit svá křídla pro víru, na kterou se na zemi umírá. Je mnoho andělů, i těch, kteří dotýkají se země. Hned nepoznáš zřetelně jejich stín. Někdy se blízkneš v jejich očích a ucítíš teplo na dlaních. Ani nemusí být dvounozí, ani nemusí mít křídla jako motýly. Však poznáš jejich blízkost, která tě posílí. Buď svým milencem své duše a srdce svého. Uctívej nebe a kořeny stromů a rozpomeň se, že to, co hledáš, je cesta domů. Přátelé, tady dovnitř, tady jsme doma. Ve svém těle, duši, srdci, životu, ve zdraví. Sem se můžeme vždy bez obav vrátit. Přátelé, přeji vám krásný zbytek dne. A budu se zítra opět těšit na viděnou. Váš Milan, Stříbrný vlk,
ctihodný nositel slunečního svitu a dobrý anděl z Vysočiny, země české. Dal bych vám srdíčko, ale klepou se mě prsty, takže zkusíme, je tam. Přátelé, opatrujte se, pojď se ukázat. Celou tu dobu tady byla kačka. Krásný den všem.